Honza. Sajrot na syrupu. Tohle je pro mou životní osobu. Toto je pro mého bratra Honzu Olivu. Začalo to všechno kolem 2009. roku při setkání v Kladně s tebou u Pinkaska na trénálku na bojovém sportu v grécko-románském wrestlingu, jak jsme dostávali hamáčkovou šikanku. Jsi jako můj vlastní bratr, prostě bezkonečna, táhneme to spolu až do nekonečna. Ani nepřemýšlel, nečekal na inspiraci, hned jsem psal, byl to cit v rudém srdci. Kašlu na ty jako vtipný humoristy, jsme od pohledu teplý, tupý, hloupý bůzny, že fotíme svoje nadupaný postavičky, jen se domníváte domněnkami, domněnkarci. Dětství je pryč, teď najednou dospěláci, zmrdečky hodit na hlavu, plní skinheadáci. Je fuk, co si myslí všichni ubožáci, my jsme největší velikáni, legendárky. Přeji ti vše nejlepší k 19. roku, doufám, že si najdeš tu zvysněnou blonou holku. Jsem strašně šťastný, když jsme spolu na tréninku, ať ti všechno vyjde podle představ do puntíku. Ty tesaříku!